hezký den, vítám vás u zpráv Jihočeské televize. V jižních Čechách funguje jediná linka důvěry pro dospělé i děti. Denně řeší stovky telefonátů. Bohužel jsou mezi nimi i desítky zlomyslných volání. V Lhenicích na Prachaticku otevřeli nové stanoviště záchranné služby. Zkrátí se tím dojezdové časy záchranářů k pacientům. Boletice se otevřely turistům. Vznikne tu nové návštěvnické centrum i naučná stezka. Před 22 lety začala v Českých Budějovicích fungovat linka důvěry, tehdy první v republice. Dnes je jedinou v Jihočeském kraji. Odborníci po telefonu pomohli už tisícům lidí, kteří se ocitli v tíživé životní situaci, jak dospělým, tak dětem. Bohužel denně také řeší desítky zlomyslných volání. Linka důvěry, dobrý den. Linka důvěry je pro lidi, kteří se ocitli v situaci, kterou sami nezvládají a potřebují odbornou pomoc. Bohužel telefonní číslo denně zneužívají agresivní opilci, děti, které si v uvozovkách jen dělají srandu nebo nejrůznější devianti. Buď to říkali tam zprosté básničky, nebo nám zpívali zprosté písničky, anebo jiným způsobem nadávali našim pracovníkům. Odborník na druhé straně drátu přesto musí zachovat chladnou hlavu a obrnit se velkou trpělivostí. Ta naše profesie je postavená na tom, že se jako musíme velice kontrolovat, když cokoliv říkáme, i po telefonu, i teda osobně. Nemůžu se s nimi hádat, nemohu je poučovat, protože tyhle lidé se nedají poučovat. Všechno, co řeknete, je použito proti vám zase. Nejde ale jenom o nadávky a neslušné návrhy, výjimkou nejsou ani vymyšlené příběhy. Člověk musí být vytrénovaný na to, jestli v tom, co ten druhý říká, nakolik si protiřečí, nakolik tam jsou nějaká logická návaznost, jak je to v řeči, vůbec spousta neverbálních projevu, které se projeví pouze v telefonu. Někdy jde ale o opravdu dobré herce. Rostislav Nesnídal si pamatuje na telefonát údajně 12-leté dívky, kterou měl zneužívat její otec. Ta dokázala tak věrohodně nám říkat svoje pocity, svoje bolesti, svoje trápení, že jsme tomu všichni uvěřili. A volala nám takhle v noci asi 3x. Vždycky ten hovor byl poměrně dlouhý. Dívce mohlo jít o život a tak se rozjela velká akce, do které se zapojila policie a sociální pracovníci. Když pravda vyšla najevo, bylo to pro všechny velkým překvapením. Nešlo o výplod fantazie žádného dítěte ani psychicky nemocného člověka. Byla to zdravotní sestra z dětského oddělení, dokonce z jedné velké nemocnice v republice, která se na své službě údajně nudila. A její vysvětlení, prý si nemyslela, že to někdo bude brát vážně. Zaměstnala přitom spoustu lidí, kteří se mohli věnovat někomu, kdo jejich pomoc opravdu potřeboval. Petra Pitra, Jihočeská televize. Nová výjezdová základna Jihočeské záchranné služby se v pátek otevřela ve Lhenicích na Prachaticku. Zkrátí se tím dojezdové časy záchranářů k pacientům na hranici dvou okresů, Prachaticka a Českobudějovicka. Záchranáři pokryjí poslední bílé místo v Jihočeském kraji. Sanitka Jihočeské záchranné služby vyjíždí nově ze stanoviště ve Lhenicích. Pro záchranáře a lidi v této oblasti je to příznivá zpráva. Bylo to místo, kde jsme věděli, že tu posádku potřebujeme, že se nám hodí, protože je to taková spojnice mezi Prachaticemi, Budějovicemi. Záchranáři se dřív do oblasti okolo Ktiše nebo Netolicka dostali sanitkou za 17 až 20 minut. Teď je ve Lhenicích v pohotovosti posádka složená ze dvou záchranářů. Budeme sloužit ve dvou lidech, bude tady zdravotnický záchranář a řidič. Z pohledu záchranné služby propojuje základna ve Lhenicích vzdálenější oblasti Boletická, Českobudějovická a Prachaticka. Pro pacienty v této části Jihočeského kraje to má velký význam. My jsme tím pokryli poslední bílé místo, které jsme měli v Jihočeském kraji, místo, které bylo na hranici dojezdu několika záchranek. Sanitka se k pacientům dostane rychleji, což může některým lidem zachránit život. Určitě dobře, protože ten dojezd se zkrátí opět o 10 minut do řady těch obcí. Nová základna záchranné služby vznikla rekonstrukcí zdravotního střediska. Budova patří Lhenicím, které spolupracovaly s krajem a vedením záchranky. Konzultovali jsme to s ředitelstvím záchranné služby tak, aby vlastně to sloužilo jim, jejich potřeby, aby to splňovalo. Takže ta investice se nakonec vyšplhala na 850 tisíc korun. Jihočeská záchranná služba dala 150 tisíc korun na vybavení a zázemí pro své lidi. V Lhenicích budou sloužit 4 záchranáři. Je to vlastně zkompletované a jsme z toho velmi nadšeni. Je to opravdu moc pěkná základna. Záchranáři vyrazí k pacientům novou špičkově vybavenou sanitkou za 3 miliony korun. Otevření základny bude rozhodně přínosem. Pámu zaplať, že se to podařilo a Lhenickým to přeju a dali pámu, tak to pomůže zachránit třeba nějaké životy. Na jihu Čech je celkem 31 základen zdravotnické záchranné služby, která denně využívá 55 sanitek.
Jihočeští záchranáři splňují předepsané dojezdové časy. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. 25-letý pilot, který se 20. dubna zřítil s Cessnou na Strakonicku, se pár minut před pádem natáčel na mobil. Podle komise se tak dostatečně nevěnoval pilotování. Mladík zřejmě řídil letadlo jen jednou rukou, kroužil nad obcí a vše si z kabiny natáčel. V Jindřichově Hradci se v sobotu 1. října uskuteční 24. ročník Chalupa Cupu. Tradiční veslařské závody, které nesou jméno bývalého skifaře Václava Chalupy, se pojedou na rybníku Vajgar. Veslaři si to na vodě rozdají hned v několika kategoriích. Součástí Chalupa Cupu jsou i závody dračích lodí. Část vojenského prostoru Boletice je otevřená veřejnosti. Letos na tomto území vznikla nová obec Polná na Šumavě, kterou dřív řídil vojenský újezd. Co převod Boletic do civilní správy přinesl, hodnotili tento týden jeho účastníci na Olšině. Část vojenského újezdu Boletice je už několik let přístupná turistům. Lidé sem jezdí na pěší nebo cyklový lety. Já jsem o to usiloval jako senátor tady v Boleticích po celou dobu mého mandátu. I armáda uznala, že je pozitivní zmenšit vojenský újezd Boletice, otevřít ho pro civilní použití. Účastníci převodu Boletic do civilu teď hodnotili, co toto rozhodnutí přineslo místním. Na území Boletic například vznikla nová obec Polná, kterou do této doby řídil vojenský újezd. V lednu obyvatelé zvolili historicky prvního starostu. Nám se tady žije dobře, nás tady se žilo vždycky dobře. Musíme vrátit život sem, vrátit sem kulturní akce, vrátit se život normální, občanský, no a zabezpečit samozřejmě základní potřeby obyvatel. A to děláme. Pro vojenské lesy a statky to samozřejmě znamená, že jsme obci Polná, která vznikla nově od 1.1., předali část majetku do jejich správy, nemovitý majetek, lesy a tak dále. Díky otevření boletického prostoru se lidé mohou také podívat do kostela svatého Michala, který je nejstarší církevní památkou na jihu Čech. My jsme jej dostali od vojáků teď, takže se snažíme s tím něco provést. Doufáme, že se nám to podaří, byť asi pro generace příští. Před možná 5-6 lety jsem pomohl vyjednat s tehdejší ministryní obrany paní Parkanovou, která patří k lidovcům, takže armáda zcela výjimečně uvolnila peníze, opravila střechu toho kostela. Románský kostel z roku 1263 ukrývá jednu zajímavost. Tam se podepsala nějaká jednotka tehdejší okupační armády, ale prostě těma podpisama asfaltem na zdi prostě ukázala svoji prostě kulturní nevyspělost a já jsem přesvědčen, že nejenom ten kostel, ale i ty nápisy na zdi by měly do budoucna být zachovány jako kulturní památka. Kostel bude znovu otevřený příští léto. Díky zpřístupnění části Boletic mají lidé možnost podívat se do nové oblasti s krásnou přírodou. Všichni se ale shodují, že chtějí zachovat původní ráz této krajiny. Je potřeba to území prostě ochránit, je potřeba, aby mělo dobrý územní plán. Pořád bychom tu chtěli zachovat tu měkkou turistiku, která bude tu Šumavu spíš chránit než ji ničit. Příští rok vyroste na Hlušíně nové návštěvnické centrum a také naučná stezka kolem rybníka Olšina. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Zprávy jsou u svého konce. Já vám přeji krásný den a hlavně pohodový víkend. Začínají zprávy o počasí Jihočeské televize. Vítám vás u její sledování. Sobota bude ve znamení polojasné oblohy, ráno ojediněle i s mlhami. Během dne ale musíme počítat postupně s oblačnem a večer i s občasným deštěm nebo přeháňkami. Vítr bude vát mírný od jihovýchodu až jihu o rychlosti 2 až 5 metrů za sekundu. Odpolední maxima vyšplhají na 23 stupňů Celsia, a to téměř v celém jihočeském kraji. Bio uvádí na sobotu jedničku, což značí jen mírnou zátěž. Také neděle přinese oblačnost s občasným deštěm. Počasí začne ovlivňovat i studená fronta. Ochladí se a naměříme maximálně 18 stupňů. Změnu pocítíme hlavně v pondělí, kdy denní teploty spadnou až na 13 stupňů Celsia. Podle meteorologů se během příštího týdne v noci vyskytnou i první mrazíky. To je ode mě vše, užijte si víkend a v pondělí se budu těšit na viděnou.
Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Prodejní sklad Kameniva pro vás otevřela v Českých Budějovicích na Okružní ulici společnost Kámen a písek. Více na www.kamen-ck.cz. Jsme vám blíž. Jihočeští záchranáři mohou zasahovat a léčit pacienty v hornorakouském příhraničí. Platí to i naopak. Podle analýzy agentury KPMG se krajské prostředky vložené do olympijského parku Rio Lipno vrátily téměř desetinásobně. Jindřichohradecká nemocnice otevřela novou výdejnu léků a zdravotnických potřeb. Přeji vám hezký den při sledování pravidelného magazínu U nás v kraji. Jihočeští záchranáři mohou léčit a zasahovat u pacientů v rakouském příhraničí. To samé platí i pro rakouské záchranáře na českém území. Dohodu, která pomůže pacientům a záchranářům na obou stranách, podepsali začátkem týdne hejtmani Zimola a Püringer. Jihočeští záchranáři mohou v rakouském příhraničí zasahovat jako na našem území. K pacientovi na místo zásahu vyrazí posádka sanitky, která to má nejblíž. Dnešním dnem se my můžeme v příhraničí rakouském chovat stejně jako v jižních Čechách a stejně tak kolegové z Rakouska. Memorandum o přeshraniční spolupráci podepsali začátkem týdne hejtmani Jihočeského kraje a Horního Rakouska. Pro každého, komu by se cokoliv stalo, to znamená zrychlení přístupu k prvnímu ošetření, ke zdravotnické pomoci, a já si myslím, že to je skvělá zpráva. Důležitou dohodu, o které se jednalo mnoho let, uvítal také zemský hejtman Horního Rakouska. Chceme poskytnout optimální zdravotnickou pomoc lidem, kteří žijí nebo pracují v příhraničí na obou stranách hranice. Jihočeští záchranáři mohou léčit pacienty na rakouské straně a používat majáky jako u nás. To samé platí i o rakouských složkách, záchrance a Červeném kříži. My ode dneška můžeme vyjet na pacienta do Rakouska, rakouští kolegové k nám, můžeme si pacienty převážet z těch příhraničních nemocnic. K pacientovi v příhraničí vyrazí sanitka s posádkou, která u něj bude nejrychleji. Znamená to, že ta záchranka, která zrovna bude nejblíž, k němu může jet a poskytnout základní ošetření urgentní. Spolupráce bude jednoduchá. Když nebudou moci přijet rychle české složky, tak zavolají rakouské záchranáře a ty pacienta dopraví do nejbližší nemocnice. V příhraničním pásmu do 20 kilometrů mohou Češi i Rakušané požádat o pomoc kolegy. Tato smlouva ulehčuje prostě život normálním lidem, normálním záchranářům. Češi, kteří budou v Rakousku potřebovat pomoc, by měli volat linku 144, na jihu Čech 155 nebo v obou zemích krizovou linku 112. Smlouvy o spolupráci uzavře Jihočeský kraj i s dalšími sousedy. Následovat budou podobné dohody s Dolním Rakouskem a s Bavorskem. Do měsíce by měla být zajištěna spolupráce záchranných služeb po celé délce naší jižní hranice. Náklady Jihočeského kraje na pořádání olympijského parku Rio Lipno se regionu vrátily skoro desetinásobně. To je výsledek analýzy, kterou zveřejnila nezávislá auditorská agentura KPMG. Ze studie vyplývá, že oblast Lipenska navštívilo 420 tisíc lidí. Olympijský park Rio Lipno přinesl větší zájem turistů, vyšší počet pracovních míst a velkou propagaci Lipensku a jižním Čechám. Na tiskové konferenci v Praze to potvrdil Jiří Kejval. Jižní Čechy zaprvé věnovali sportu a olympijský hrám celý rok, Jižní Čechy olympijské, to znamená, že každý obyvatel Jižní Čech měl možnost se vlastně dotknout této akce. Děti a dospělí se během roku zapojili do mnoha sportovních akcí. V olympijském parku na břehu Lipenského jezera si pak mohli vyzkoušet 47 olympijských i neolympijských disciplín. To vyvrcholení na Lipně obrovský úspěch, my jsme přivítali téměř 400 tisíc účastníků. Já jsem ani nečekala, že vlastně bude taková velká návštěvnost a strašně mi to překvapilo a udělalo mi to strašnou radost. Podle studie nezávislé agentury KPMG navštívilo Lipensko v době konání olympiády 420 tisíc lidí. Celkově jich tady přenocovalo 110 tisíc. Lidé utráceli za ubytování, jídlo a pití. Znamená to pochopitelně i biznis pro místní podnikatele, znamená to nová pracovní místa. Přímý přínos pro obce a místní podnikatele byl za 16 dní olympiády 75 milionů korun. Kraj vložil do akce 30 milionů, které se podle finančního experta vrátily skoro desetinásobně. Jsou potom
přínosy pro veřejné rozpočty, které jsou v řádu mnohanásobném. My jsme odhadovali, že zhruba přes 300 milionů korun šlo do veřejných rozpočtů. Celkový veřejný přínos vyčíslila agentura na 322 milionů korun. Olympijský park přilákal na Lipensko hodně lidí. 86% turistů tvořili domácí návštěvníci a 14% zahraniční turisté. Bývalého veslaře Václava Chalupy se spousta lidí ptala, jestli na Lipně zůstane veslování. Že je hrozná škoda, že po olympijském parku už si tam nebudou moct zaveslovat, tak jsem řekl, ne, tak budete moct veslovat a já se o to postarám. Václav Chalupa se z Račic přestěhuje s rodinou na Lipno kvůli veslování a novému klubu. 21 podnikatelů převzalo ocenění Spokojený zákazník Jihočeského kraje, které uděluje Sdružení českých spotřebitelů. Živnostníci nabídli svým zákazníkům kvalitní výrobky. Podnikají přitom v různých oborech, například v optice, v pivovarnictví, výrobě a čištění péřových výrobků, stavebnictví nebo zdravé výživě. Za kontrolu přetížených kamionů a dodržování bezpečnostních přestávek dostala policie technické vybavení v hodnotě 285 tisíc korun. Jihočeský kraj ocenil práci policistů, kteří kontrolují přetížené kamiony. Ty váží víc, než by měly ve více než 40% případů. Jihočeská policie dostala videokamery a specializovaný hardware a software. Jindřichohradecká nemocnice otevřela novou lékárnu u hlavního vstupu do areálu. Pacientům a veřejnosti nabídne výdej léků, volný prodej a výdej zdravotnických potřeb. Nemocnice investovala do lékárny 10 milionů korun. Nová výdejna léků v Jindřichohradecké nemocnici je větší a přístupnější veřejnosti než ta, která funguje už několik let uvnitř areálu. Lékárnu otevřeli přímo u hlavního vstupu do nemocnice. Já jsem velmi ráda, že se to podařilo, protože ta předchozí byla takovým možná trošku způsobem provizorní. Nová nemocniční lékárna je prostorná a dobře zásobena. Denně tu budou pracovat 3 lékárnice. Bude zde výdej léků na recept, volný prodej a výdej zdravotnických prostředků. Je to služba pro pacienty Jindřichohradecké nemocnice, ale i lidi, kteří si přijdou jen pro léky. Nová lékárna bude fungovat od pondělka do pátku. V lékárně se bude střídat 5 žen. V nemocnici potřebují farmaceuty, aby mohli prodloužit výdej léků. Já bych hlavně usiloval a snažil se, kdyby se nám podařilo aspoň částečně otevřít lékárnu v sobotu a v neděli. Vybudování nové lékárny stálo nemocnici 10 milionů korun. Novinkou pro malé pacienty a jejich rodiče bude hlavně dokončení další velké budovy v areálu. Teď právě jsme v novém pavilonu F, nově vystavěném, a měl by sloužit pro celé dětské oddělení nemocnice Jindřichův Hradec. Firma postavila moderní pavilon za 6 měsíců. Poprvé jsme se s kamerou mohli podívat do nových barevných pokojů. Zaměstnanci nemocnice vymysleli barevné ladění, které je netradiční. Netradiční barvy sladěné dohromady a přitom je to velmi hezké a velmi optimistické a pozitivní. Proti staré budově dětského oddělení to bude příjemná změna pro zdravotníky a pacienty. Je to v tom komfortu, velikosti, myslím si, že i kvalitě služeb. Nové oddělení Jindřichohradecké nemocnice vybaví během měsíce nábytkem lůžky a přístroji. Dětský pavilon se otevře začátkem listopadu. Dobrý den. Mým hostem je dnes náměstkyně hejtmana Jihočeského kraje paní Ivana Stráská. Dobrý den. Dobrý den i vám, vážení diváci. Měl jsem říct náměstkyně pro zdravotnictví a sociální služby. O tom zdravotnictví bude hlavně ten náš rozhovor. Týká se to uzavřené přeshraniční spolupráce mezi Horním Rakouskem a Jižními Čechami. Tak čeho se ta spolupráce týká? Je to vyvrcholení naší zhruba 8leté aktivity, kdy vlastně je umožněno našim sanitkám přejíždět na druhou stranu, a ono se to netýká jenom toho Horního Rakouska, ale bude se to týkat i Dolního Rakouska a bude se to týkat i Bavorska. A zároveň sanitky jejich budou moci přejíždět na stranu naší. Rozhodovat bude to, kdo je nejblíž. Jak dlouho ta jednání právě o uzavření této dohody trvala? Ta jednání, říkám, co já pamatuju, tak 8 let. Jednalo se nejdříve na vládní úrovni, protože musela předcházet smlouva se státem. A vlastně tohle to jsou potom výstupy pro ty jednotlivé regiony. Takže my postupně jako jednotlivé regiony s těmi partnery na druhé straně hranice podepisujeme ta memoranda, ta ujednání. Jaké praktické výhody pro pacienty, ať už naše nebo rakouské, bude mít ta dohoda? Docela určitě ty, že vždycky přijede ta sanitka, která je nejblíž. To je strašně důležitá věc, protože jsou situace, kdy rozhodují minuty.
A druhá samozřejmě, že budeme využívat služeb zdravotnických zařízení, která si pacienti buď to budou přát, anebo které bude nejblíž. Pokud vím, tak z minulé sezony ze zimy byly některé případy, například při lyžování na Hochfichtu, kdy se zranil český lyžař a nebylo to vůbec jednoduché, nakonec se tedy podařilo nějakým způsobem ho dopravit k nám, ale to bude možná právě ten případ, kdy to bude daleko rychlejší z hlediska té dopravy a zalečení toho pacienta, případně nějaké operace přímo na rakouském území. Tak já doufám, že i tyhle ty věci se dořeší, nicméně tahle ta ujednání se týkají toho příhraničí. Můžeme říct, jak třeba velká je ta oblast, kterých oblastí se bude především týkat ta dohoda? S Bavorskem je to definováno, je to oblast zhruba 5 kilometrů po obou stranách hranice. U Rakouska to není takhle přesně definováno, ale předpokládáme, že to taky ona, ta komunikace někdy může vést o kousíček dál, ale je to využití běžné praxe těch záchranek. Rakušané v minulosti měli trochu obavy z toho, jak vypadají české nemocnice. Teď už asi ty obavy nemají, protože jinak by tu dohodu nepodepsali. Já si myslím, že tyhle obavy je přešly. My jsme jim umožnili návštěvu budějovické nemocnice a musím říci, že když viděli naše kardiocentrum, takže velmi uznale pokyvovali hlavami a byli velmi překvapeni, jakou úroveň má české zdravotnictví. Jak je ta dohoda časově omezena, jestli vůbec je nějakým způsobem omezena, nebo od této chvíle platí na dobu neurčitou? Ta dohoda platí, není omezená, nicméně je stanovena pracovní skupina, protože zatím to bylo dojednáno bezplatně a je stanovena pracovní skupina, která má vyhodnocovat ty zásahy a má vyhodnocovat její finanční náročnost a od toho se budou potom odvíjet další ujednání. Mě by zajímalo v podstatě člověk, náš člověk, kterému se nedejbože něco stane třeba kousek za hranicemi s Rakouskem, tak na jakou linku by měl volat podle vás, co je plně nejideálnější udělat? Nepřeju nikomu, aby to potřeboval, ale pokud to bude potřebovat ta 112, dneska ta 112 je mezinárodní. Předpokládám, že to pro pacienty nebo pro Čechy bude taková dobrá zpráva, nedej bože, že by se někomu něco stalo, ale přece jenom je to takové uklidnění pro toho člověka, pokud se chystá třeba někam ven, kousek za hranice. My říkáme, že fungujeme jako Evropa, ale pořád ještě jsou tady některé překážky a my se snažíme ty překážky postupně odstraňovat. To je ta dobrá zpráva. Dobře, já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Já taky děkuji, přeju hezký den. Bezproblémový chod vašeho motoru zajistí společnost Hazmi Oil z Tábora, která co namaže, také vyfiltruje. Váš dodavatel veškerých olejů, maziv a filtrů. Máte rádi stírací losy? Pokaždé řešíte, který si vybrat? Zlatá rybka od Fortuny je jasná volba. Můžete vyhrát až 12 milionů korun. Skoro každý třetí los je výherní a pro ty nevýherní je tu druhá šance. Losy Zlatá rybka od Fortuny najdete v trafikách Gecko, na každé poště a u všech prodejců loterie Fortuna. Zlatá rybka splní vaše přání. V uplynulých letech mířily dotace z regionálního operačního programu Jihozápad také do zdravotnictví. Jen v Jihočeském kraji bylo podpořeno celkem 23 projektů, na které nemocnice a další zdravotnická zařízení získaly téměř 659 milionů korun. Co se týká konkrétního zacílení, tak se jednalo o modernizaci budov, přístavby, případně vybavení. Evropské peníze pomohly například Strakonické, Písecké, Českobudějovické nebo Táborské. Co se týká Písecké nemocnice, podpořili jsme 4 projekty v celkové částce přesahující 35 milionů korun. A to na adaptaci prostor pro gynekologické oddělení, modernizaci technologického zázemí oddělení následné péče a rehabilitačního oddělení, nákup telemetrického zařízení pro internu a ultrazvuk pro radiologii. Ten by podle Jiřího Holana neměl chybět v žádném zdravotnickém zařízení. Využívá se jako metoda první volby, protože je neinvazivní, nemá rentgenové záření a používá se pro vyšetření břicha, dneska už i oblasti mozku, mozkových tepen a tak dále.
Ve Strakonické nemocnici byly 3 projekty z regionálního operačního programu v celkové částce vyšší než 164 milionů korun. Zmodernizovalo se především chirurgie, operační sály, ARO, jednotka intenzivní péče, neurologie a porodnice, gynekologicko-porodnické oddělení celé a další ambulance. Finanční dotaci získala například i poliklinika v Trhových Svinech, stomatologie v Dolním Dvořišti, ambulance v Milevsku a Soběslavi nebo gynekologická ordinace v Táboře. Jihočeské zdravotnictví je naší opravdovou chloubou. Naše jihočeské nemocnice se pravidelně ocitají i na předních místech žebříčků v různých celostátních soutěžích. Jihočeši tak mají díky evropským penězům špičkovou zdravotní péči. Technika, personál a péče o pacienta prostě jsou díky evropským fondům rozhodně na mnohem vyšší, já bych řekl na evropské úrovni. Vítám diváky Jihočeské televize, se kterými se brzy setkáme na big stage, to znamená v zábavném pořadu, který budu mluvit o historkách z zákulisí natáčení. Někdy právě ty historky, které se odehrávají za zády kamery, jsou zajímavější než samotný film, tak se na vás těším. Slovenskejší. Vysílání Jihočeské televize pokračuje tipy pro volný čas. Vítejte u jejich sledování. Čtvrtý domácí zápas v této sezóně odehrají v pondělí hokejisté českobudějovického Motoru. Tentokrát budou soupeřem Jihočechů Benátky nad Jizerou, které jsou v tabulce na 3. místě. Zápas 11. kola první hokejové ligy začíná v Budvar aréně v 17:30 večer. Neděle je Mezinárodním dnem všech zvířat a k oslavám se samozřejmě připojí i Jihočeská zóna Hluboké. Během celého dne budou probíhat komentovaná krmení zvířat, například medvědů, rosomáků, koček pouštních nebo vider. Zvířata dostanou ke svému svátku hračku nebo jim jejich ošetřovatelé připraví nějakou zábavu a vy se budete moci dozvědět spoustu zajímavostí z jejich života. Na děti čekají jízdy na ponících, soutěže a výtvarné tvoření. Jestli patříte mezi milovníky zlatavého moku, tak to byste si neměli nechat ujít speciální divadelní prohlídky, které pro všechny pivaře i letos v říjnu připravil budějovický Budvar. Díky hraným scénkám v realistických dobových kostýmech budete doslova cestovat časem. Přenesete se do doby založení pivovaru a do dalších klíčových okamžiků v jeho historii. Na večerním putování se můžete vydat každou říjnovou středu vždy od 19:30 večer. Nábytek Ideál. Ideální nábytek pro vybavení vaší domácnosti, kanceláře, penzionu či ubytování. Naše zboží je vyrobeno z přírodního masivu a lamina. Taktéž vám na míru zhotovíme sedací soupravy, matrace, kuchyně, skříně a mnoho jiného. Společnost Jihotech hledá zámečníky a svářeče do provozu v Homolích u Českých Budějovic v dosahu MHD. Zámečníkům a svářečům nabízí nástupní plat od 120 korun za hodinu, příspěvky na zimní a letní dovolené a další nadstandardní výhody. Více na jihotech.cz. Tiskárna Impress, moderní poligrafický provoz, kompletní výroba katalogů, prospektů, brožur, knih, plakátů, letáků a dalších tiskovin. Tiskový servis na vysoké úrovni najdete v Impressu. Největší poligrafická tradice na jihu Čech. To je Impress.